Co říct, tak já jsem chtěl rozhrát balón a on mě tam chyt pod krkem, chytně za dres, roztrh mi dres a já něco bych k tomu měl víc říct, jako. Ne, tak říkám, chytně pod krkem, roztrh mi dres a ne, já nevím, jak to vypadalo, jo, ale prostě nechápu, za co já jsem dostal kartu. Já jsem chtěl rozehrát a on mi to neumožnil a ještě jsem tam po mně oháněl, no, ale jako, já bych to nějak jako nehrotil nebo neřešil. Docela mě to překvapilo, protože on nejdřív ani nechtěl písnout faul a vlastně až když jsem byl na zemi, tak písnul faul, jo, ale prostě tohle braní ve hře a prostě surová hra od něj a nějak, jako já nevím, nic víc jako bych tomu neříkal. Najednou jsem se ho zeptal, za co jsem dostal žlutou kartu, protože tam mi k tomu nic neřekl, jak jsem se jenom zeptal. No. On mi řekl, že jsem se po něm ohnal a dal mi žlutou kartu, no, to je všechno. Potřebovali jsme 3 body a to se nám nepodařilo, takže jako pro nás je to zase ztráta. Nevím, jako co jiného k tomu říkat. Z mého pohledu padla po standardce, tam si naběh na přední tyč a tak padla druhá branka, jo. Jako, já tady nechci hodnotit prostě góly, jo. Teď je fakt 10 minut po zápase a to je brzo, tak jako na to si musíme sednout a rozebrat si to v kabině. A věřím pravdu, tak mě to ani nepřekvapilo, protože Slovácko potřebovalo taky body, my jsme potřebovali taky body a bylo vidět, že jak oni, tak my jsme do toho dali, bych řekl, všechno. Tak my samozřejmě spokojení nemůžeme být, protože ten zápas jsme výsledkovo nezvládli, to samozřejmě otočilo v dnešnom zápase na stranu supera, ktorý to samozřejmě zvládol. Išiel skoro do vedenia, by som povedal po jednoduchej situácii, ktorá nastala v prvom polčase a našťastie sme dokázali rýchlo kontrolovať a dokázali sme vyrovnať na 1-1. Pak vyšiel moment penalty, ktorú sme mali a bol jeden samozrejme zlomový samozrejme moment, kde sme mohli ísť do vedenia. Nešli sme a v tom zápase samozrejme sa pokračovali ďalej v aktivite super takisto a je škoda, že v druhom polčase sme zase z jednoduchej situácii, kde bol to síce prvý gól po rohovom kope v tejto sezóne, ale aj tak sme neboli správne postavení na prvej tyči a dostali sme gól a bohužiaľ ten zápas prehrali, takže není to zaslúžená prehra, alebo není to zaslúžená výhra Slovácka, ale dneska samozrejme boli šťastnejší. Tak ja som s tou variantou samozrejme počítal, že budú všetko preto robiť, aby Došek samozrejme hral. Videli sme ich zápasy predtým a musím povedať, že samozrejme odvádza obrovský kus práce pre Slovácko a je to, aj keď to malo kedy býva, ale bohužiaľ je to polka týmu dopredu. No a v tomto zápase im samozrejme znovu pomohol, takže to znovu potvrdil a bol to ten hráč, ktorý samozrejme tej 16-ke v 16-ke je kľúčový.